Takže další pronásledovačka. Tentokrát budeme pronásledovat našeho bráchu. Jo, Matěje. No. No jasně. Takže se na to chvilku ozvem. Cože? Čau lidi. Pronásledujem našeho bráchu, protože se bojím, že by nešlo na ples. A on říkal, že tam nejde. Takže ho pronásledujem, jo? Myslíš? Bude, určitě bude. No, jakože. Jakože to vypadá, vidím ho. Že tam míří. Vidím ho. Ale šlo by to. Docela by tam jakože i mohl. Myslíš si, že tam jde? Já si taky myslím. Ale už se jako začíná smívat. Tak jako nevím, jak to dopadne. Jo, jde tam. Vidíme ho. Jo, jde tam. Je tam. Hurá, hurá, jde hurá. Tam, jde tam, hurá. No, vidíte. No, tak jako... Tak do, mělo to být další. Ale vidíme, že náš bracha Fashion... Prostě jde na ples. Jo, no. Takže... Mm-hmm.